prdele, jo. Sešky jeden, dáme gól. Hele, a už otačíme. To je paní. Ale houby jsou. Jeden, dopředu. Dobře, Vojto, dobře! Dobře! Ježi, to je moc zase. Paráda! Hele, a chyťte mě, ty. Nekolo to štěl. Tak jdeme, jdeme dál! Bílá hora, to bylo by chtěli. My jsme ještě mohli předskočit 12, ty vás kvůli. Ne, tomu to vem, tomu to vem. Tamhle ho máš, Ondo. Ne na něj. Nesmíš ticho, nespou! A jdeme, ticho, jdeme! Pojď, naraj mu! No! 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 Jo! Ty Albi! Albi je famózní! Ticho, výborně! Jeden, pořád! A tady hrali. Dobře, ticho, a nahrávaj! A kolik jste vyhráli? Kolik jste vyhráli? Musí smačil něco. Ne, na toho pozor, Golman, dobře, Ondřiku. To nespadne, ale to tak. Pětkrát vyhráli. No, víš, že se hodí krát. Pět golů vyhráli. Tyhle tady Vítko to má rád. To, se hodí, podívej, tyjo. Vem si tu devítku. Ažo, dobře natán. Dobře. Neprdu se, mám. Tam běhají, ty piško, ty tam padají. Ježiš. Nevadí, taháme čas, tam právě. 2-0, to tam Spadlo by ostatní, nevíš, nevíš. Dopředu, jdeme! Tyhle ticho, to si mohl předávat, Vojtovi. Dobře, máme! Jede, musí. Ondřino, pořád, dávej gola, koukej, je balón! Aj, tyhle, máš ho! Dobře, Ondřiku! Dobře, ne, jemu nebo ne. Ondřina, vem mu to! Juhuhuhuhu! To je beček, ty. A pojď, Vojta, pojď! Pojď, leď! Růžek. Ondřina, hodí před bránu. Ondřina, hodí před bránu! Před bránu! No, před bránu, jdi! Ne. Dobře, ještě dostaneme druhou šanci. Jdi před bránu! Na druhou! Ondřej, hraj, vem mu to! Hezky. A nenech ho střílet. To leží, neběží. Dobře, Vojta. Pivo, a pojď! A pojď, Vojta! Pojď! Pojď, Vojta!
Tohle my si neumíme. Dobře! Pojď pořád, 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 pořád! A dovolím ještě jednu. Daný faul. Honzino, dopředu! Honzino, dopředu! Ticho, dopředu, dopředu! Dělej, dělej! A pojď, pojď dát gola! Pojď! Ne, proč tak brzo? Je to škoda. Před bránu! Honzi, jdi před bránu! Víš, proč tam nejde ten kluk, ty jo, šapej. Nahraj, nahraj! Nahraj na pane. Tak to je gol, to je 2-1, to vidíš. Si to asi počkal, viděl. Honzino, hraj pořádně. Jeden, jdeme dát góla Třešovice. Pojď, dobře, dobře, ticho. Out. No, pojď, pojď, pojď! Ne, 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 ne! Ne, ty pojď, on zachytá! Prdele! Ty vole! Čel! Jdeme, Češky, jdeme dát gól. Znova. Honzino, nech ten dres a hraj. Dobře, ticho, dobře. Ne, ne. Na pane, vole, musíš ho říznout. Ne, vole, tady víš. Pojďte Češky, pojď dát gól! Ej, potřebujeme hrát, ale... Honzino, hraj! Už tam se něco dělá prstama, tyjo. Mazej na to ne, mazej! Pojď, hraj! Vemu to, dobře. Teďko je tady někdo dole. Aha, tyjo, tam dlouhé noset, tyjo. A jdeme, dáme góla, pojďte Vojto! Ty vole, vyhraný zápas. A pojď Alberte, na hat-trick. To je míčačkový. Pojď! Se lepě říkat, kurva. Se lepě tam malé. Jdeme, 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 jdeme! No, pojď! No! Yeah! Ještě jeden! Ne, chce to vydat. Jeden na vítězství, nemíš nějak zajímavé. Ještě jeden, hrajem, hrajem, hrajem!
Ještě jeden, kluci. Pojď, pojď, Albi, vem mu to. Dobře, ty. Převajzlu, jak je fůlu, jak je vajzlu, vlastně. Jdeme, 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 Češky. Pojď, teď udeříme. Možná. Bereme všechno nebo nic? To je ono, a pojď, Alberte, pojď! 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 Pojď, teď to chytni. Seber balovaný do góla. No, výborně. Na to na bečku, ty vole, težko. Ještě, ještě, znova, znova. Tak Vojta, uru ta kuzička, a težko. Na druhou, ticho. Výborně, pojď. Dopředu, Ren. Pojď. Ježíš, vole, seberte to, Natane. Dobře, Vojta. Nastřelená. A jak nám dá gola odseď. Vojta, musíš jít, já. Ty vole, ne. To hraje na pětku. Chtěli vyhrát. Chytej Honzo. Ne vole, ty dohoďte. Dobře. A jdeme dát gola ještě, pojď! Ježiš, on to jde.